rozehřívací a uvidíme. Ej, Optimus, co to je? Ej, Optimus Gladiator. Už zase tohle. Už zase. Majo, dneska bys nedal to, co jsem dal já. Aha. Tolik akce dneska, Majo, to znamenalo za celý rok. Co jsi byl v Lidlu? Nepočítám si mu. Co jsi byl v Lidlu, ty debile? Ne, takovou akci nemyslím. Už ti začíná škola, už tam zase budeš vyučovat ty pankhardy. Jo, přesně, už se těším na ně. A teda, jak se má správně držet štětec. To tam bude štětek. To asi jo, tam musí takové holčiny. No však budou. Kaj to hrali ty Klinkovice dneska? Ty, já bych si dal, zítra si dám. Nefetě. Tak, čím překvapíme? Ty už ničem neprekvapuj, prosím tě, vem si něco. No vlastně nic. Něco s čím překvapím. O, oh, Tantos. Já už to nebudu. Tu kabinetíku, o, oh, John za horu. Ty když nebudeš mít 15 umrtí za celou hru, tak to bude zázrak. Tandy buru, vole. No tak co? Dan za burou. Přesně. Okay. I'm leaving. Ajajaj. Co ten Shiva dělá? Umí něco? Jo. Jirka Burian hraje, ten vám neodepíše. Brám to! Zdar, ty nic nevydržíš, absolutně nula! Ty jsi někde pod kotlíkem nebo co? Absolutně nula! Se divím, že jsi tam došel vůbec. Já jsem tam měl děti, vole, tři. No, 3 minuty jsi tam byl. Jirko, a co tvoje děti? Já přemýšlím, jakého boha vybrat. Jeho děti se měli teďka dobře. Varil jim. Skoro. Perník? Já jsem byla ta voře, víš? Ale jenom no. Půl dne asi. Jako se školou a s dětkama a tak. Ti pošlu fotku, jak vyhlížel, jak strejda. Co? Majo, podívej se na džungli. Posílám tam fotku, jak strejda vyhlížel svoje děti. Kde to je? Tady to je. Tady není. Není tam lepší skin. Totální fit bude. Vykrcání všechno. Pěkně klobouček, jak se dívá. Co se to děje? To jsi fotil kdy? To jsi fotil ty, Franto? No tak když to posílám já, tak jsem to fotil já, no. Já jsem tě neviděl vůbec, ale... No, tak bo máš klobouk dole a díváš se pořád na jednu šťávu. Ne, tak to jsem tě fakt nezaznamenal ani okem. No tak, když se díváš pořád na... No ty oči padaly jinde, no. No jinde, tak... ...materiály na všechny, bohužel. Ale jako, bylo tam hodně šťáv, no, to fakt. Věkový průměr balast? 8 až 11. Ne, tak 6 až 8. Když to roztáhneš, tak i 12 se tam vejde. Majově. Ova, no. To vás učí na Slovensku tam, co? Ten Majo, jak dlouho už jsi se Simou? Co? 16 roků.
To jo, já mám doživotisný. Jo. A to se vyplatí hosta. Tak jdu za dva? Sedeš. Tak tady. A plat opět? Kdo jsem vzal to od Herkulesu, ale tady nebude dobré, ne? Kam to dál urodíte? Mám ultinu stunu jich asi tak 4. Haló? Trošku nám vás nespojím. Stunovat můžeš, ale... Atlas na čáty. Pato, kolik jsi tam došel? No, půl hodinu předtím, než jste šli uspávat. No, tak ty jsi mě viděl a nepřišel jsi, tak jak já pak mám vole vidět, že tam jsi? No já jsem tě neviděl, ale Viktorii jsem mluvil. Tak to ona mi popřela asi. A já jsem mi to říkal, přijdu za 20 minut. Ona se jako to jenom přiznat, víš, že jsem nebyl s takým debilem. Ale, ajajaj. Ale já jsem mi říkal, dojím guláš a přijdu za 20 minut. A ona za těch 15 napsala, že jde uspávat. Mám to tak ale zítra, no. A když, jak je hospoda zavřená? V autobuse, no já se musím připravit na odpolední program. V autobuse? Ty jo, to budu brzo. Takhle, takhle na čaty. Aha. Máme plnou sestavu, ty jo. Drhaj, Majo, drhaj. Pojď vpravo. Jdu nakoupit. Oh, zále, nějaký set nebo něco takového. Ty to je to, co ti tam funíš, Majo, ty funíš. Ne. To Karel asi, ne? Karel, no. Haló, co tady bylo za fajty? Já jsem nějaký najebaný z toho. Nahoj, pekujem, nemáme životy. Alebo ta na to se jedně. Dobrý, co mi to udělal? Tak a multinu jako divno. On prostě jde, ty vole, a jde. Vojaci. Počkej, to bylo... My už ti nevím helpnout, ale asi daleko. A jo, my už jsme mrtví tady, uteč.
blázen. Kámo, skvělý pro mě, protože tam máš tolik. To je sedy dost pakáte. Kolik jsi měl gulášu? Byla to dva velké, ale jako slabota. No? 16 druhů a ty říkáš slabota. No ale to nestihl jsem všechny. Měl mít asi 14. Aha. No, tak... Ale měli jsme velké s Karlem, no, dali jsme si dva, co jsme museli, dvě po víně tam. Pod domácí pařičů. Jo, to jsme nechal. Ale si strašně daleko, víte z tahu. To bylo zbytečné. Kdy na Praze hraje o miliardy? No a ne. No, musel jsi to říkat. Ale bože. Možná jsem trošku myslel, no. Možná jsem trošku to viděl. Aha, není zač. To já jsem si nebo co, proč člověk bere vám? Bude bránit asi velkého, ne? Jo. Oh. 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 Kolik mi bere tady ten čurák? Oh. 500. Velký. Velký furt tam je. Pojďme trošku tady. Čekaj toho velkého asi tak. Ty kok, co to tak drcalo? Haló? Já mu nic neberu. Jak to? Jako prohráváme. Dvala si vole podporu jednu černou. Nevím, co to je za postavu, ale neberu mu. Je to set, ty kok, co to je teď zajímavé. Jak? To je set? Set toho. Zkátali se něco. Ty koksou, zase tu je to prase. To je set? No, to je set, no. To je asasin? Jo. Takhle hodně, no. Vydrží hodně, bere hodně plošně, hm. A to má samé útok jenom, což je zvláštní, že fakt mu bere hodně. To bude já hodně. Dobré, no, teď si čeknu ulti, ne? Hele, baha tady vpravo. Pojďme, otoč se. 3, 4, 2, 1. Dělej. Oh.
4. Teď je Helnu, myslím. Aha, jde kola tady vzadu. Oh, ulti na mě trošku přehrál. Oj, aj. It was unfortunate. No, asi trochu čoveme, no. Vojáky, hele, mít, potřebujeme help. On vybíjel? Dobrá, no, tak pojďme, na multi, no. Help. Proč nezabijíme ty slabé, proč nechodíme spolu? Ty tvojí taká arena, ale ještě tady každý se. Když my chodíme furt za tebou, tak co to tady mudruješ? Co mudruješ? Nemudruj. No a teďka se pak chytne všichni. Vojáky, nechte projít vojáky. Sedmu, jdeš přes jednu školu. Jde zpátky teď. No to čekám, kde ještě kouzlo, my toho seta rozjebe. Já jsem do těch. Aha. Joj, neměl jsem tam. Pojďte jenom za mnou, zabijem velkého a chodím. Ty vole, těch ultin lítá. Jsem tam hodinu sám. Pičo, když přeladíš celou mapu. Možná to byla chyba, no ale... Vyberem jako docela asi málo. Proč to po mně? Čorč. Neběl. Ale to tu spolu, bacha. Discordia jak nic. Jsem za Herkulesem, dělej. Jinak jsem se teď opomenul, ale mě nevzpíš. Tak proč si tam sám? Nemůžeš být sám, Karlov John, budu to prostě nejde. On mě snipenul! Zas to má jen. On mě snipenul, ale se žangl. Uberte někomu něco, ty vole. No. To je docela problém. A jdou všichni po mě, dívej se. My jedíte lemba. Karla je docela v pohodě, no. Ty vole, všichni jak dementi k sobě jsme tady se dostali. Tam nahoře, moc nahoře, moc nahoře. Já nepřijdem a už smrtvý jdem se půjčit. Záda, záda. Záda, ano. Ty vole. To jsou docela snipy teďkom tady po nás asi, ne? No.
Strašně péka nám dávají, fakt strašně. Jo, jsme tu. Jdeme. No, 20 vojáků, tak nic. Aha, už to zpět vzali. Je mi fakt bude úplně prdel asi. On nám nemůže utéct takhle. Pojďme ten ranke, tyvo. Majo, ukázal si, že... Nic. Že nic! Kámo, já, ty když nemáš o mrtí, já chci vidět tvůj damage na playere. Jaká je? Majo, ukáž se. Já vyletím do vzduchu a počkám, neboj. Majo. Čo, moc sme ich nezabili po pravde. Po pravde moc sme ich tam nezabili, no. Majo si na odpis. No, ukážeme si ty detaily. No, takže... Player Dimitř, 17 000, odkud jsi to vzal? Ty vole, to jsem na minionech nahnal. Marcelius má 40 000. Ale 15 umrtí, takže dobré. A tohle nechápu, tyjo, jak může být takový Dimitř, když má 15 umrtí? Jo, tady je ten článek. Stěžejní. No jo, převzal no, štafetu. Jdeme rankedy nebo furt s ním? Jak furt s ním? Co furt s tebou? Můžu se jít Conquest, ne? A co víte, když jsi Alenu? Víte, jak jsi Alenu nebo Conquest? On to teď není. Viděl! Tak říkáš, že Joust. Aha, v pěti? Jo, Joust v pěti. Tak to asi... Majo jde spát? Majo jde pověsit... Ty jdeš složit to pověsené prádlo z neděle, že? No tady mám, no, popravdu. No, choď. Chcete se víc, jestli to hrám Conquest, ale... Nebudeš. Pokveze na dlouho, pojďme teď rankedy, ty vole. Rando! No, mám jít už. Já zase, jdeme hrát zase spolu a oni budou hrát spolu. Jo. Majo, ty... Jdem hlasovat. Karel, tak zavolí nám z druhého účtu. Já jdu asi, tak já to oželím, no. Ty musíš trénovat na ligu, abys mohl hrát vyšší. A já nepotřebuju trénovat, co si o mě myslíš? Dobré, počkej, já to musím pozvat. Já nejdu. Jaj, mě to nechce, já jdu na pití. Ranto! Já nepotřebuju trénovat. Nic nezapínej, já se jdu napít a stejně se musím umýt a vstávám brzo. Nejdeš?
Ne, se chci dobře vyspat, protože dneska jsem měl závod, tak i tak jsem spal včera 7 hodin. Tak chci být na zítra připravený hezky. Jasně, kapu. Jo, jedeš taky? No já asi nejedu. Ne? Tak jo. Tak jo, čau.